Ahojte, já jsem Roman. A já Zdenka. A dnes tu s námi je Michal Kotrla. Michal je nadšený hudebník, učitel, mladý muž a budeme s ním otevírat jeho životní příběh. Tak vítej. Děkuji za pozvání. No, kde bychom mohli začít? Život začíná narozením. Já jsem se narodil do křesťanské rodiny. A už od malička na mě rodiče pozorovali, že jsem prostě jiný. Oni si to vysvětlovali tak, že mám rysy některých mých předků, třeba mého dědy z mamčiny strany nebo jejího bratra. A nikoho nenapadlo, že by zatím mohlo být něco víc, což se o nějakých, řekněme, skoro 20 let později ukázalo jako velký omyl. A jako, že zatím něco víc nakonec bylo. No a jaké to mělo projevy v dětství? Tak já bych měl asi na začátek upřesnit, co tím, že jsem jiný vlastně myslím. Takže od malička jsem byl velmi úzkostný, měl jsem sklony k depresím. Na druhou stranu jsem byl strašně nesoustředěný a zlobil jsem a tak. Právě jednou z těch diagnóz je ADHD. To se, když jsem byl malý, neprojevovalo tak, jak by lidi čekali. Když se řekne dítě s ADHD, tak si každý představí dítě, který není schopný vydržet na místě, který všude furt někde leze, furt někoho otravuje. Ale to já jsem nebyl. A já jsem naopak byl ten typ, který si byl schopný zalíst na x hodin a dělat si prostě nějakou činnost, tak jako sám. A u mě se to spíš projevovalo právě tím zlobením. Já se pamatuju, když jsem jako malej chodil do nedělní školy, tak jak jsem si vždycky ráno říkal, že prostě a dneska tam nebudu zlobit, dneska nikoho nenaštvu. Stejně se mi to nikdy nepovedlo. Já jsem nikdy jsem tam nebyl hodnej, vždycky se tam na mě muselo křičet a nějak mě rovnat. To samý, když jsme jezdili na Avanu, my jsme jezdili takovým mini autobusem, protože nás vozili rodiče pěstouni, co měli prostě spoustu dětí a tak nás vezli rovnou všechny. A já jsem vždycky v tom autě prostě dělal bugr. A bylo to takový, že ten taťka, co nás vozil, na mě úplně neměl nervy. A takže už cestou si ho vytočil, jo? Jo, buď to cestou tam, nebo minimálně cestou zpátky. Se mi to povedlo. A to musel být statečný, že to takhle dokázal tě stále vozit. To byl, to rozhodně ano. No, tak služba přináší oběti, že jo? A ve škole se mi třeba podařilo ve druhé třídě rozbít dveře skleněný. Protože prostě, pokud se před někým zavírají dveře, člověk si řekne, OK, dojdu k ním, oni se mezi tím zavřou a já je potom otevřu a vylezu ven. To nebylo to, co si osmiletý Míša řekl. Ten si řekl, že k těm dveřím doběhne ještě, než se zavřou. Bohužel se mu zavřeli kousek před nosem, on to nestihl ubrzdit, on taky vyrazil. Proletěl. Tak, vyrazil a rozbil tam sklo. No a takovýhle věci já jsem dělal na základce pořád. Měl jsem spoustu různých poznámek, protože jsem při hodině nedával pozor. Vlastně to nebylo jenom na té základce, no, ale... Ale máš nějakou vtipnou poznámku, když se tak jako vybavíš, že jsi zpátky takový nějakou bizardní? Jo, to si vybavím. Tak jo, tak... Například jsem dostal poznámku za to, že jsem nebyl na chodbě schopen najít vypínač. Prostě učitelka mě poslala zasnout světla a já jsem vyšel, obešel jsem chodbu a po minutě dvou jsem se vrátil. A řekl jsem, já se omlouvám, ale já nevím, kde je vypínač. Jindy jsem dostal poznámku za to, že si při hodině stříhám vlasy. Jindy, že jsem ráno kopal spolužákovi do deštníku v šatně. To ono jich je nespočet, já mám všechny někde schovaný. Možná pro ty, kdo neví, co to je ADHD, projevuje se to potom i nějak v dospívání, nebo je možné se ADHD zbavit? ADHD je porucha, ty čtyři písmenka znamenají Attention Deficit Hyperactivity Disorder, což v podstatě znamená porucha pozornosti s hyperaktivitou. Je to věc vrozená a nedá se toho zbavit, protože člověk, který má ADHD, tak má hold prostě jinak pospojovaný mozek. Ty symptomy se dají do nějaký míry jako utlumit, ale zbavit se toho nedá. V dospělosti se to projevuje a třeba právě řekl bych, že kolem ADHD koluje spoustu mýtů, že prostě když se to tak jako řekne, tak si všichni uvědomí, nebo všichni si vybaví tu hyperaktivitu. Jo, prostě člověku přijde, že jako když řeknu, mám ADHD nebo jsem hyperaktivní, takže to jsou synonyma.
a přitom nejsou. Jo? To H je v tom čtyřpísmenném názvu jenom jedno písmenko. To AD, což znamená ta porucha pozornosti, je zrovna tak důležitý. V dospívání se to projevuje samozřejmě ve škole. Takže to dítě nemá moc dobrý výsledky, že nevydrží u učení, nečte knížky, protože ho to nebaví. Často se o dětech s ADHD říká taková ta oblíbená fráze učitelů, podívejte se, on na to má, ale on se nesnaží. Což je něco, co naši poslouchali celý druhý stupeň, celý gimpl. Já jsem to poslouchal na gimplu a přitom já jsem se snažil, ale prostě to nešlo. Třeba když se učím, když se snažím teďka nějak na vysoký učit, tak mně se stane, že já prostě si začnu číst odstavec, dojdu o 3 řádky níž a už vlastně nevím, o čem čtu, protože najednou prostě přemýšlím nad tím, jak asi chutnají sněhový vločky. A takhle je to pořád. Já si vzpomínám, jak jsem se učil na maturitu a já jsem se vlastně o svaťáku a i dokonce týden předtím, já jsem se učil jenom společenské vědy. Zemák jsem si přečetl tak jako do poloviny, češtinu skoro vůbec, angličtinu to jsem neviděl vůbec, takže jsem se učil hlavně ty společenské vědy. A z toho jsem se nenaučil. Prostě to, co jsem tam nemohl pochopit, to, co jsem si musel jenom zapamatovat jako telefonní seznam, tak v té hlavě prostě nezůstalo. V dospělosti, když člověk potom vyleze ze školy, tak se to projevuje, takže většina něco zapomíná. Moji kolegové z práce jsou na to neštěstí docela zvyklí, takže jsou zvyklí jako mi věci připomínat a tak jako mě upomínat, když potřebuju, abych jim poslal něco nebo takhle. Ale mně se třeba stalo, že já jsem jako odešel ze třídy a nechal jsem tam čtvrtletky. Nechal jsem je tam celou další hodinu. A pak jsem si uvědomil, že já vlastně nemám. Nebo když jsem byl mladší, tak já jsem třeba šel takový sámošky, odložil jsem si tam klarinet a pak jsem zjistil, že ho nemám. Odešel jsem na zastávku a rychle jsem běžel. No, je tam to hodně. A pak, co je tam ještě důležitý, tak je impulzivita. Impulzivita je nedílnou součástí ADHD a není to jenom v tom, že by prostě člověk rychle vyletěl a pak se rychle uklidnil, i když to taky. Ale jsou to i impulzivní rozhodnutí, že se člověk pro něco nadchne a teďka neexistuje absolutně nic jiného a prostě musí to nadšení splnit. Mně se to stalo zrovna teďka týden zpátky, když jsem si koupil běžecký pás, protože jsem se prostě nadchl, že ho musím mít a tak nějak jako jsem si říkal, no jako je to velký a to se nějak vyřeší. Skončilo to tak, že nejenom, že jsme ho nemohli naložit do auta, a když jsme ho přivezli domů, tak jsme zjistili, že prostě není kam dát. Respektive je kam dát, ale není kam složit. Tak jsem tátovi zrušil sedící místo u stolu. Musel vyhodit židli, protože to prostě nebylo kam jinam dát. Takováhle impulzivita. Občas přijde velmi draho a nezřídka, kdy dokáže trošičku podsuchat i mezilidský vztah. No, tak když přijdete o židli, tak to je... Dobře, tak jsi zmiňoval školu, život, dospívání nebo v dětství není jenom škola. Kolem čeho se točil ještě tvůj život? Můj život byl hrozně moc poznamenaný právě i tou druhou záležitostí, která se tak propisovala tak nějak do všeho. A pro současné potřeby já tomu budu zatím říkat... deprese, úzkosti, s tím, že do větší hloubky se k tomu hádám dostaneme později. Já jsem prostě od malička byl velmi úzkostný dítě, nezvládal jsem tlak vůbec. Stačilo, že prostě jsme museli doběhnout na autobus, mamka začala jako křičet, tak jako povzbuzovat, ale prostě já jsem slyšel křik, cítil jsem tlak, rozbrečel jsem se a nehnul jsem se z místa. To naši vnímali, že já prostě nevydržím absolutně nic a přišlo jim to zvláštní a do toho tam právě byly ještě ty deprese, které se začaly projevovat hodně na druhém stupni. A zároveň tam byla strašná frustrace z toho, že já jsem velmi jako potřeboval lásku. A možná teďka už teda přece jenom rozeberu nakonec to, o co se jedná. Já jsem si prošel dlouhodobým traumatem v dětství a to mě poznamenalo. Poznamenalo mě to tak, že můj doktor říká, že u mě pozoruje silné hraniční rysy, že jedno, jestli to uzavřeme jako hraniční poruchu osobnosti nebo jako výrazné hraniční rysy, protože je stejně důležitý, co s tím udělám. Proto já tomu teďka budu říkat hraniční rysy. A
ty se projevovaly právě mýma ohromnýma výkyvama nálad. Že prostě stačilo hrozně málo a já jsem byl jako nadšenej. A stačilo strašně málo a já jsem najednou měl úplně extrémní depresi. A právě jak jsem měl to trauma z dětství a tak nějak jsem strašně potřeboval tu lásku, tak vlastně já jsem od 7. třídy si jako hledal vážný vztah. Což člověku přijde úsměvný, jo, sedmákovi, kolik mu je, prostě 12. Ale pro mě to bylo něco tak strašně důležitýho a vlastně já si uvědomuju, že se to od té doby nezměnilo. Že vlastně taková nějaká motivace, to, co mě celou tu dobu žene dopředu, je to, že já se těším na to, že budu mít jako nějaký ten šťastný vztah a konečně bude prostě ta láska. To znamená, tohle to byla výrazná věc, kolem který se právě i to moje dospívání motalo. Protože já kdekoliv jsem byl, v jakýmkoliv kolektivu, ať už to bylo v Zušce, kde jsem trávil strašně moc času, na dorosteneckých akcích ve škole, tak já jsem tam vždycky tak nějak jako podvědomě hledal tu potenciální partnerku, což se úplně nedařilo. Nicméně moje dětství, dospívání tím bylo hodně ovlivněné. Ale proč tě lákali v té době hodně počítačové hry? Co ti to přinášelo? Co se týče počítačových her, to právě byla jedna z věcí, která se taky hodně do toho všeho propsala. Já jsem totiž nikdy nebyl jako vrstevníci, který znali moji rodiče. Jo, moji vrstevníci, naši společní známí, tak to byli většinou lidi, co si četli knížky, pomáhali doma, hodně se učili. A pak jsem tady byl já. Já jsem přišel ze školy, zahodil jsem batoh doprostřed chodby, sedl jsem si k počítači a celý odpoledne jsem tam strávil. A vím, že už když mi bylo 5, tak my jsme ještě v Chrudimi tehdy měli známí, kteří počítač měli, my jsme v té době ještě neměli. A já vždycky, když jsem tam přišel a viděl jsem ten počítač, tak táta říkal, že já jsem se úplně jako rozzářil. Já jsem ani nepozdravil a běžel jsem k tomu počítači, prostě byl jsem na to úplně nalevený. A tak jsem poslouchal, jaký jsem prostě maniak a takhle. Ale já jsem zjistil, že prostě ono to bylo tím, že vlastně ten počítač bylo to jediný, co dokázalo ten můj mozek opravdu zabavit. Protože co já jsem, jaký já jsem měl možnosti? Měl jsem možnosti hrát se venku. To s mojí úzkostnou osobností nešlo. Já jsem se nedokázal seznamovat. Mohl jsem si číst. A já jsem si četl třeba encyklopedie, prohlížel jsem si obrázky, ale furt to bylo takový statický. Mohl jsem se na něco koukat. Ale zase, to je prostě člověk jenom kouká, nic u toho nedělá. No a pak tam najednou byly počítačové hry, kde člověk mohl reagovat na výjemy, které se furt objevovaly, furt mizely. A teďka tam bylo pořád nějaký to překvapení. To je totiž na počítačových hrách krásný, pokud jsou dobře udělaný, že prostě člověk neví, co přijde. Že on si to tam tak jako nějak tvoří sám, ten děj v té hře. Ať už to jsou závodní hry, kde je to prostě o tom, aby člověk co nejlíp projel tu trať, nebo hry s příběhem, kde prostě člověk si otváří ten příběh. Bylo to něco úplně jiného, než s čím já jsem se vlastně setkával. A proto já jsem u toho trávil tolik času. Navíc v tom reálném světě mi nebylo dobře. Tam jsem měl bolesti, tam jsem měl ty frustrace, tam mi ty věci chyběly. A přepnul jsem se do virtuálního světa a tam nic toho nebylo. Tam já jsem byl prostě rytíř a šel jsem zabíjet příšery a byl jsem hrdina a lidi mě uznávali. Tam jsem se tak nějak cítil jako validovaný. A dařilo se ti potom najít nějaké hranice, protože to je částečně taky jako vstup do nějakých jiných světů a dařilo se ti ty hranice nějak omezit s tím současným světem, ve kterém se pohybuješ a žiješ, jak jsi to prožil? Já jsem měl to štěstí, že mě rodiče, že jsem jako, dokud jsem měl dobrý známky a měl jsem prostě ještě jiný zájmy, což já jsem dělal tu hudbu, že jo, já jsem hrál na všechno možný, tak naštěstí jako mě prostě v tomhletom dali volnost, že mě neomezovali nějak časově. A já jsem prostě u toho trávil opravdu jako hodiny, strašně moc toho času, protože prostě to pro mě fakt jako byl únik. Co se týče nějakých hranic, moje hranice byly, že jakmile by se mi začal sypat reálný život, tak je čas to prostě odložit. Což jako nejtěžší bylo asi na Gimplu, kdy já jsem prostě ten prospěch neměl dobrý, protože samozřejmě studium mě nikdy nebavilo a teďka ještě prostě na tom Gimplu, kde člověk jako se musí učit spoustu věcí, které mu nejdou. Takže tam já jsem si ty hranice jako hledal sám. Na základce naštěstí jsem si mohl hrát, jak jsem chtěl, protože tam mi to šlo samo. Vlastně ty hranice se objevují až v posledních letech, kdy mám větší a větší potřebu se
posouvat v reálném životě a pracovat na sobě nějakým způsobem. A uvědomuji si, že ty hry jsou prostě pro mě momentálně už jenom ztracený čas. Mm-hmm. Který mě sice baví takhle ztrácet, takže já si jako zahraju, ale už to není prostě o tom, že jako bych si prohrál celý odpoledne a měl z toho dne dobrý pocit. Mm-hmm. Takže už jsi přišel na to, že to bylo v podstatě únik? Byl to únik. Byl to rozhodně únik z reality. Když jsem měl pocit, že prostě v té realitě nemůžu nic dokázat, když jsem měl pocit, že musím jenom přežít, tak jsem unikal. Mm-hmm. A až vlastně, když se mi jako podařilo nějak objevit smysl života, řekněme trochu, tak už jsou ty hry víc jako výplň. Dnes si s Michaelem povídáme o jeho životním příběhu. Narazil jsi na knihu o hraniční poruše osobnosti. Co jsi z ní dozvěděl? Tak já to vezmu trošičku jako ze široka. Než se dostanu k té samotné knize, tak vlastně chci promluvit trochu o tom, jak jsem se dostal k hraniční poruše obecně. V podobné době, kdy já jsem u sebe začal objevovat nesnesitelné psychické problémy, když už jsem prostě věděl, že na to nestačím sám a musel jsem si za prvý sehnat doktora kvůli lékům a za druhý si najít někoho na terapie, tak právě v té době začala mít velký problémy i moje ségra, kde nebudu zabíhat do detailů, ale právě u ní se poprvé mluvilo o možnosti té hraniční poruchy. A my máme společného doktora a on jí půjčil v podstatě knihu o hraniční poruše, a si tak jako načte, aby věděla, jestli prostě to je to, co ona prožívá, nebo jestli se má dívat někam jinam. Ta kniha prostě byla nějak doma a já jsem si najednou řekl, že se o té hraniční poruše chci něco dozvědět. Bylo to v době, kdy jsem poznal ještě jinou holčinu, co měla tu hraniční poruchu, a to bylo vtipný, protože to vypadalo, že bychom spolu něco mohli mít, nakonec to neklaplo. A ona byla pak právě taková trochu šílená. Já jsem si říkal, ty kráso, musím si dát pozor, abych si nikdy nenašel holku s hraniční poruchou. A tak jsem si řekl, že si o tom něco načtu. A teďka jako jsem to vzal a tak nějak mi tuhnul úsměv. A najednou jsem si říkal, teď já tady čtu o sobě, co to je za blbost. A začal jsem si o tom něco víc zjišťovat a ta knížka je úžasná v tom, že ona na titulní stránce má duhu. Ta duha má představovat spektrum, jako barevné spektrum, a to kvůli tomu, že i ta hraniční porucha je spektrum. Ona má sice jakoby nějaké dané pilíře, které prostě hraničáři splňují, nicméně každý ten hraničář je trochu jiný. Proto mě třeba ani nenapadlo, že by to mohl být můj případ, protože jsem prostě viděl ségru a když jsem viděl, že jako spoustu věcí máme podobných, tak prostě jsou tam věci, které jako jsou rozdílné. Tak jsem si říkal, já přece nemůžu být hraničář. No a tak jsem tu knížku četl a na svém dalším sezení jsem i právě předložil tomu doktorovi, říkám, pane doktore, prosím vás, já jsem tady četl, já bych s váma chtěl probrat pár věcí. A doktor se mě rovnou zeptal, jo, viděl jste se v tom? A říkám, no jo. A právě doktor říká, no já už u vás jako další dobu pozoruju nějaké tyhle ty hraniční rysy. Říkám, aha. No a právě tam jsme došli k závěru, že tím nejspíš trpím. Že tomu budeme říkat hraniční rysy výrazný nebo hraniční porucha. Že to je právě jedno. Že totiž záleží na tom, co s tím udělám. Co to znamenalo potom pro tvoje nějaké sebepojetí? Pro mě to znamenalo hrozně moc, protože mě to objasnilo spoustu věcí. Objasnilo mi to věci, které já jsem dělal a které jsem nechápal. A abych začal třeba vztahy, tak mně se staly dvě věci, kterým já jsem absolutně nerozuměl. První, a to se mi dělo už od třetíku, čtvrtíku na gymplu, byla, že já jsem vždycky šel do nějaký známosti a myslel jsem si, že je to ta pravá. Byl jsem do ní úplně jako zblázněný, ale fakt jako úplně, že jsem na ní myslel pořád. Jo, skoro by člověk řekl, že to bylo až nezdravý, jo, že jsem byl úplně jako závislý na ní. No a po dvou týdnech, většinou to byly fakt přesně dva týdny, tak mě to úplně přešlo a obrátilo se to k tomu, že se mi ta holka začala v některých případech až hnusit. A to nic neudělala. A najednou mě to takhle přešlo. A já jsem právě v té knižce četl, že hraničáři
mají tendenci vlítnout po hlavě do vztahu, protože oni jsou sami o sobě nekompletní. Pro hraničáře je samota, být single, strašně náročný období. A takhle to hraničáři mají. A prostě oni vlítnou do nějakého toho vztahu. Ale vlítnou tam ne proto, že by byli fakt zamilovaný, ale jenom proto, že teďka jako momentálně ten člověk jako jim tam zaplňuje tu díru, kterou každý hraničář v sobě má. Mm. A vlastně jakoby zkompletuje. No ale na tom se nedá stavět vztah. Mm. A uběhne pár týdnů, je jasný, že to není jako zamilování a hraničář prostě musí jít dál. Další věc, kterou já jsem nechápal, byla, když mi skončil roční vztah, který pro mě byl vším. Já jsem fakt věřil, že prostě to je můj životní vztah a šel jsem do toho úplně naplno a jako představa, že by to nevyšlo, to neexistovalo. Já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. Já jsem prostě byl tak přesvědčený, že to vyjde, že jako neexistovala možnost, že bychom spolu nebyli, my jsme si souzeni. On to najednou skončilo. A jsem si 2 dny na to stáhnul Tinder, což pro lidi, kteří nevědí, co to je seznamka, seznamovací aplikace. A hned jsem tam prostě jakoby hledal nějakou novou známost. I přesto, že jsem cítil, že strašně pořád miluju tu holku, co se se mnou rozešla. A jako říkal jsem si, teď já si to nejsem tohleto, co dělám, schopný obhájit ani sám před sebou. Ale já prostě strašně cítím, že někoho potřebuju. A to je další prostě věc těch hraničářů. Že po rozchodu oni prostě zoufale hledají někoho, jako kdo zaplní tu díru potom, kdo jim teďka odešel. Nedokážu být sami. To je další otázka. Ty to popisuješ ze své strany, ale jak s takovým hraničářem žít? Jo, je to začarovaný kruh. Jo. Oni prostě z jednoho vztahu vylezou, hned lítnou do nějakého jiného, který ale nemá stabilní základ, takže se to zase rozpadne. Je to taková spirála do pekel. A co se týče toho, jak vycházet s hraničářem ve vztahu, to je věda. Já jsem si vědomý toho, že prostě to s náma vůbec není lehký. A není to lehký z několika důvodů. Za prvý je to impulzivita. Strašně složitý zvládání vzteku. Hraničář je schopný mít 3 měsíce prostě s někým úplně báječný vztah. Ten někdo pro něj může dělat první, poslední. Ale pak stačí jenom, že řekne něco. Nemusí ani něco dělat, prostě řekne něco nevhodného. A hraničář se prostě úplně vytočí a přepne mu to v hlavě a začne mu nadávat, začne mu prostě říkat, ať se zabije, říkat, jak ho nenávidí a takhle. A je to prostě daný tím, že hraničáři absolutně nezvládají svoje emoce. A často je to právě ten vztek. A tohle je prostě hrozně těžký snést. Na druhou stranu hraničář si to potom strašně vyčítá. A není schopný jít spát s tím, že prostě je mezi těma dvěma něco nedořešeného. Protože dva lidi ve vztahu, pokud je konflikt, prostě si pak řeknou blbej, blbá, odpočinou si od sebe trochu, pár hodin si dají voraz a pak se spolu jsou schopní normálně bavit. U hraničáře je to tak, že prostě jakmile je konflikt, tak konflikt rovná se rozchod. Hraniční porucha se tak jmenuje, protože to je jakoby od hranici k hranici. Život prostě ve dvou extrémech. Mm-hmm. Buď to milujou, nebo nenávidějí. Neexistuje, ta šedá zóna mezi tím prostě není. Mm-hmm. A tenhle ten černobílej, vyhraněný pohled je vlastně, nebo tohleto prožívání je vlastně úplně ve všem. To znamená konflikt, znamená on mě nenávidí, ona mě nenávidí, chce se mnou rozejít, je to úplně jasný. A přitom ten člověk jenom potřebuje nějaký čas, aby to zpracoval. Takže prostě ten hraničář je schopný někoho poslat úplně do těch nejhnusnějších míst, pak za ním přijít a prostě škemrat o odpuštění, protože ho bude úplně drásat, co udělal a nechce od toho člověka přijít. A teďka samozřejmě, jak s takovým člověkem vycházet. Protože moje rada pro lidi, kteří jako jsou ve vztahu s někým takovým, je dát si pevný hranice, co já jakožto prostě nehraničář, jsem schopný tolerovat a co prostě už je přes čáru. Nenechat se tím pohltit. Myslet na to, že v tom vztahu nesmí být žádný nevyřešený konflikt, ale ani žádná myšlenka. Hraničáři jsou extrémně vztahovační. A oni poznají, když prostě vám jakákoliv negativní myšlenka bytě jako přeletí na mysli.
Takže prostě komunikovat s tím člověkem neustále. Protože hraničář nedokáže držet věci uvnitř sebe, takže to vypustí a bude jenom rád, když to bude moc vypustit. Pak samozřejmě nějaký párový terapie, protože hraniční porucha je velmi problémová diagnóza a člověk na ní nikdy sám nevyzraje. A je potřeba, aby hraničář měl terapie sám o sobě, aby měl chuť na sobě pracovat. Protože žít s hraničářem, který na sobě nechce pracovat, se prostě nedá. A potom společně chodit na párový terapie, kde prostě jako s nima někdo bude pracovat jako s párem. A je toho mnohem víc, ale na to nemáme čas. Jasně. No, zkusme ještě otevřít třeba jedno takové téma, a to je otázka sebepoškozování. Jak to funguje? To je taky strašně složitá věc. Už z toho důvodu, že často se zase může jednat prostě o manipulaci. Jako prostředek manipulace. Mm-hmm, přesně tak. Něco jako demonstrativní sebevražda. Jo, snažit se prostě člověka, kterýmu na mě záleží, dotlačit tam, kde ho chci mít tím, že sám sobě něco udělám. A protože o mě bude mít strach, tak potom prostě mě bude zobat z ruky. Další účel může být prostě jenom touha po pozornosti, ale co se týče právě lidí s těžkýma depresema a právě je to velmi častý u hraniční poruchy, ta psychická bolest je tak nesnesitelná, že převíst jí na fyzickou je prostě pomoc. A celkově hraniční porucha se jako z pohledu nějakého utrpení pro toho člověka bere jako jedna z nejhorších a nejzákeřnějších poruch, protože ty rozdíly jsou extrémní, ten člověk není nikde v klidu. A já jsem si taky prošel sebepoškozováním, strašně dlouho jsem to odsuzoval a přesně jsem měl takový ten názor, že oni mě jenom, prostě tím lidi jenom vydírají a tím jenom manipulují a takhle, nebo chtějí být zajímavý. Ale když prostě jsem cítil tu ohromnou bolest na hrudníku, já jsem pocit, jako kdyby mě něco trhalo žaludek, jako prostě srdce, úplně fakt jako fyzicky jsem to cítil, tak prostě jsem jako to nevydržel, vzal jsem si něco ostrýho a teďka jsem se zařízl do té ruky. A já jsem cítil ohromnou úlevu. Ta bolest je najednou v té ruce nebo v té noze, jo. Najednou to není v srdci. A to je o tolik snesitelnější, že prostě opravdu lidi si tím často jenom pomáhají od té bolesti. Může se to nějak zlepšit? Zlepšit určitě. Úplně vyléčit nikoliv. Nesetkal jsem se s tím, že by se někdo vyléčil jak z ADHD nebo z hraniční poruchy. To jsou věci, které prostě člověk mít bude. Přesně to jsou i slova toho mého doktora, který říká, jedno jak to nazveme, důležitý je, co s tím budete dělat. Základem je mít správnou medikaci, která člověku pomůže se serotoninem, s dopaminem, s těma chemikáliema v mozku, která ho dokáže prostě utlumit v případech nějaký vlny, ať už je to nějaká ataka nebo cokoliv jiného. A vytvoří takový podhoubí pro to, aby se s tím dalo pracovat. A pak už je to prostě na terapiích. Člověk musí chodit na terapie, musí se s tím učit pracovat, musí zkoumat, kdy se u něj prostě jak ty hraniční rysy projevujou. Člověk potom objeví, že v podstatě v sobě má dvě osobnosti. Má tu jednu veřejnou, kterou prostě vystupuje na veřejnosti, ale v podstatě se kterou funguje i doma. Protože kdyby se doma choval jenom prostě přirozeně hraničně, tak s ním nikdo nevydrží. To by prostě nešlo. A pak je tam ta hraniční osobnost, která prostě, když přijde nějaký tlak, tak se najednou dostane na povrch a najednou máte před sebou úplně jinýho člověka. Další věc, co si člověk musí uvědomit, je, že ho ta porucha nedefinuje. Já jsem strašně dlouho žil s tím, že prostě, tak jsem hraničář, tím pádem nikdy nebudu mít stabilní vztah, nikdy prostě nebudu žít v klidu, ale tak to není. Já jsem Mišan. Jsem Mišan, který má nějaký diagnózy, se kterýma musí pracovat. A je to hrozně moc o tom, jestli člověk chce. A teďka nechci znít tak, jako že pokud někdo teďka bojuje, tak že málo chce, to rozhodně ne. Je to strašně těžký a nikdo to sám nezvládne. Ale pokud člověk opravdu chce, tak si začne všímat toho, jaký ty projevy má, co jim předchází, jak je může prostě potlačit a bude schopný třeba i mluvit tak,
že když bude v nějakém konfliktu, tak prostě řekne, podívej se, teďka nemluvíš se mnou. Já teďka potřebuju čas, potřebuju se uklidnit a pak spolu můžeme na tohoto téma diskutovat, ale momentálně mi prostě mozek nefunguje tak, jak bych si přál, aby fungoval. Je to hrozně moc o tom sebepoznání. Problém je v tom, že člověk se poznává celý život. A s tím sebepoznáním právě můžou pomoct i ty terapie, respektive pomůžou. Ne, že můžou pomoct, pokud má člověk dobrýho terapeuta, tak pomůžou. I když to není úplně levný, zase sezení dneska člověk dá od 800 do 15 třeba i víc, tak je to investice, která se prostě vyplatí. Co si o tom vše myslí ten tvůj křesťan uvnitř? S tím jsem hrozně bojoval. Je to taková věčná otázka. Za prvý, že jo, proč je na světě zlo? A za druhý, proč je na světě bolest? Proč musí trpět lidi, kteří třeba celý život věří Bohu? A to je něco, co já jsem si kladl u sebe a nejenom u sebe. Proč prostě tyhle ty lidi musí trpět? A pak už to bylo spíš o tom, jako jak se na to, Bože, můžeš dívat? Jak můžeš mě vidět rok v téhletý situaci a nemluvit se mnou pořádně? Nedostat mě z toho. A já teďka řeknu něco, co je strašný klišé, a věřím, že spousta lidí z toho nebude mít radost, ale bohužel, ne, možná Bohu dík, Bůh ví, proč to dělá. On ví, proč se to děje. A ano, není to tak, že on by pro nás plánoval zlo. Ale protože člověk má svobodnou vůli ovlivňovat život svůj i životy jiných, tak to, co my prožíváme, jsou často konsekvence činů našich, ale i činů jiných lidí. Já prostě prožívám spoustu bolestí, za který si z části třeba můžu sám. Z části jsem se tak prostě narodil, ale to jsou zase prostě nějaký fyzikální, genetický, biologický zákony, které jsou zase daný. Takže já prostě to beru tak, že přestože Bůh nemusí být a podle mě není šťastný, když vidí, že trpím, tak ví, proč se to děje a hlavně on z toho vždycky dokáže pak dostat nějaký pozitivní výstupy, který já třeba teďka vidím, ale ani tak bych si tím neprošel znovu, tím, co mám třeba teďka za sebou v posledním roce. Takže můj křesťan, ačkoliv na tom byl hodně vídně a málem zemřel, tak teďka prostě jenom vidí, že musí vydržet a věřit. Michael, naše povídání se blíží ke konci. Máš nějaké povzbuzení pro naše posluchače pro další týden? Určitě. Celý život je jako akciový grafy. Někdy dává logický smysl, že se tam střídají vysoký pozice s nízkýma. A někdy přijde strašný propad, nebo naopak vystřelí strašně nahoru, když se stane něco nečekaného. Tomu se člověk nevyhne. Co já jsem si zjistil, je, že ačkoliv se to může jevit jako naprosto neřešitelný, ačkoliv může mít člověk pocit, že ho fakt i ten Bůh opustil a bude úplně k jádru nějaký svý životní filozofie a bude se říkat, tyjo, čemu já to vlastně věřím, nevěřím přeludu, nemají vlastně všichni ty nevěřící lidi nakonec pravdu, teď jako do téhletý situace by mě přece Bůh nikdy nedostal. Stejně se nakonec ukáže, že prostě Bůh je. Stejně se nakonec ukáže, že se vyplatilo mu věřit a že opravdu nevěříme přeludu, že prostě jdeme za něčím, co má smysl. Josef byl prodaný, Daniel byl ve lví jámě, David strašně moc dlouho utíkal před Saulem a já si umím představit, jak prostě po letech na útěku, po tom, co ho Bůh pomazal za krále, si prostě jako David mohl říkat, já si teďka nespomenu na jméno toho proroka, co ho vybral, ale nebyl ten prorok prostě jenom nějaký šílený blázen a nebylo to, že já jsem zabil Goliáše fakt jako nakonec jenom náhoda. Teď prostě co se to děje, vůbec to neodpovídá tomu, co mi Bůh řekl, neodpovídá to tomu, co má pro mě připravený. Stejně se nakonec ukázalo, že to všechno bylo tak, jak to Bůh chtěl. Tomu věřím i já. Ať je život sebe víc šílený, tak nakonec budeme odcházet s úsměvem a stačí nám jenom věřit. Tak dnes jsme si s Michalem povídali o jeho životním příběhu i o takovém nahlédnutí do jeho vnitra, jak to prožívá i se svou vírou. Moc děkujeme, že jsi s námi o tom povídal. Děkuji za pozvání. Díky, že jste poslouchali, vážení posluchači, a doufáme, že to pro vás bylo užitečné.
Pokud vám tenhle ten pořad byl povzbuzením, tak ho sdílejte svým známým i přátelům. A pokud máte nějaké otázky, můžete nám napsat. Mějte se pěkně a loučíme se s vámi. Ahojte.